Ahoj všichni a vítejte u dnešního videa. Tak, jak můžete vidět, tak mám tady nový košíček na moje surprise a určitě, kdo mě sledujete díl, tak víte, že každý rok někdy přímo na Štědrý den a někdy takhle kolem Vánoc dělám právě obrovský surprise opening, kdy otevřu hodně surprise, no a dneska je ten den, takže dnešní Vánoce máme tady surprise opening. Jak můžete vidět, ten košík je úplně plný všeho možného. Tady se můžete podívat, je to takovýhle sobík. Sehnala jsem takovýhle krásný košík, mám z něho radost. No, ale vždycky je z toho hrozný bordel, takže nakonec vypadá to takhle krásně uhlazeně a tady všude bude hrozný bordel. No, nevadí. Takže já vám ještě teďka teda ukážu všechny možný šílený surprise, který tam můžou být, je toho opravdu hodně. Takže vrhneme se na to, nebo tedy budeme celý den. Nebudu otevírat teda úplně všechno, ale otevřu spoustu z nich. Tak jo, jdeme na to. Začínáme, první LOL surprise. Těma s tím vajíčkem. Tam je takové malé ASMR. Protože přímo tady takhle mám mikrofon. A bordel začíná právě teď. Máme tu... OK. Tohle to už jsme zažili s Nanunana. Já tomu vždycky říkám Nanunana. Je to Nanana surprise, které je úplně stejné. Je to prostě takovéhle čokoládové vajíčko. A máme tady takovéhle tři voskovky a k tomu omalovánky, nevím, jestli je to úplně surprise, který jako je wow, pro někoho může být, ale za mě je to prostě takový, že kus papíru. Tak, jdeme na, máme tady Soul Blind Bag, takovýhle surprise balíček Soul. Já jsem si nevzala nůžky, jestli to náhodou není prostě už klasika a ani nejsou potřeba, tak fajn. A máme tu, tak jo, nemáme tady checklist, takže nevíme vlastně, kolik a jaký postavičky můžeme získat, ale máme tady tohodle hudebníka, ten teda sedí takhle na židli a máme tu k němu set bicí a tohle je buben. Takže pokud to vypadá, kdyby se to dalo otevírat, ale nedá. No, každopádně dáte to prostě takhle nějak a je to. Tak, takovejhle set. Je, vy to nevíte. Takovejhle set. Úplně pidi midi, ale je tam. Tak jdeme dál. Máme tady Barbie surprise. Na Barbie jsem zvědavá. Barbie mám hrozně ráda. Od malička ty kreslené a animované filmíky. A i ten hraný teďka, jak byl v kině. Není můj úplně nejoblíbenější. Řekla bych, že letos rozhodně vyšly lepší filmy. Třeba Malá mořská víla nebo The Marvels. Ale rozhodně Barbie byla fajn. Máme tady takovýhle samolepky. Je jich hodně, takže to je paráda. A pak tady máme takovýhle bonbonky. Ty jsou vždycky v takovémhle vajíčku. A je tady guma na gumování. Tahle guma vypadá hrozně super. Už můžete vidět vlastně, jak se drolí. Tak víme, že bude dobrá, no, tak tady se drolí hodně, ale tyhle ty drolící gumy jsou většinou nejlepší, takže ta je super. Máme tu, jdu tady dolů, máme tu, Popsy Slime Surprise, OK, tak kde máme nějaký oddělávací, nikde, většinou tady bývá taková čárka, která vám pomůže to rozdělat, ale tentokrát tady není. Co máme tady? Zase guma. No, teďka ty gumy nějak vládnou, takže máme tady takovéhle samolepky a je tady takováhle guma Juicy Pops. OK. Mohlo to být lepší, ale není to nejhorší. Je tady 3D pucle guma. Opět je to guma, ale tohle to si budete muset složit, myslím teda, protože je to 3D a máme tady nějaké postavičky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 to vypadá. 8 druhů. Tak pojďme na to. Tak to na mě vyskočilo a máme tady přímo Mickeyho. Což je paráda. Tady můžeme vidět všech těch 8 druhů, které můžeme nazbírat. Tohle je, myslím, Dale. A my máme přímo Mickeyho, který je skoro složený už jenom pár
malých doplňků a to konkrétně třeba tenhle ten nos. Tak, možná obráceně, ano, takhle nahoru. Tadyhle máme tělo, tadyhle máme nožky a je to. Takže je to teda takovýhle. Mickey bude stát? Bude stát, super. Otevřeme si, na co mám náladu. Já bych si otevřela Littlest Pet Shop, let's go. Tady opět nemáme, jak to otevřít. Tak já to zkusím nějak roztrhnout. Tak to je třeba úplně rozkošný. Takže tadyhle máme checklist, kde si ukážeme všechny postavičky, které můžeme nazbírat. Já už teda vidím, že máme tohle a je to teda takový malý pejsek v sudu. Jinak tady rozhodně tohle je třeba hodně rozkošný. Takže tadyhle máme toho Piggy pejska, kterého my si můžeme dát... jak tohle funguje, netuším, ale myslím, že může jít takhle buď to jenom dovnitř, nebo z toho můžeme udělat takhle prstínek se sudem. Aha, jo, jasně, pejsek půjde dovnitř a je v sudu. A zároveň se může stát i, že to nebude prstínek, ale že to prostě bude takhle klasicky jenom jako na postavení sud. Tak, máme tu Hatchimals. Jsem zvědavá, co bude v Hatchimals Surprise. Alright, máme tady bonbonky, máme tady klasický samolepky Hatchimals. Tohle je nic, checklist to není. A pak tady máme tuhle věc, což je taková násadka na tušku nebo na pastelku a prostě také si s tím můžete hrát. Opět říkám, mohlo to být lepší, ale furt je to podle mě lepší než guma. Sáhnu někam úplně dolů a mám další Barbie. Vypadá to na další gumu, protože je to opět těžký. Tak, kde máme otevírání? Tady. A je to tentokrát jiná guma. Podíváme se, jestli samolepky máme stejné. Samolepky vypadají úplně stejně. Tadyhle máme bonbonky a guma je tentokrát takováhle. Opět vypadá mega kvalitně, takže tohle ty gumy mi dělají radost. Ale nemáme tady nikde žádný checklist. A máme tady vzadu na samolepkách. 1, 2, 3, 4. Myslím si, že tyhle ty dvě gumy jsou ty nejlepší. Takže super, paráda. Dále tu máme Disney princezny. Tady dokonce i můžeme vidět, co tam je. Vypadá to na opět gumu, samolepky. Asi, no uvidíme. Ale vypadá to, že teďka hodně, tady není to otevírání, hodně je baví dělat gumy. Asi je to prostě levný produkt do Surprise. Uj. Tak. Ha, je to guma a samolepky. Uhu. Máme tady Belle. A takhle je tady teda růženka, Ariel a Sněhurka. Tohle je Avengers. Mě zajímalo, co tam je. Možná hopík. Aha, a je to tak. Jinak teda, tadyhle teda můžeme vidět, že v tomhle tom Surprise jsou jenom hopíci. Hopíky. A musím vám o tomhle tom i říct, že v tomhle jsou takové gumové bonbony, které jsou absolutně nechutné, neboť už jsem je několikrát zkoušela, takže tohle rozhodně nebudu dávat ani nikam do dárečku nebo tak, protože to je prostě fujky. Tadyhle máme samolepky, máme tady, jestli si to dobře pamatuju, Iron Man, Thor a Hulk. Yay, ok, let's go. No a jako hopík je tady Thor. Máme čas ještě na pár dalších surprise. Máme tady třeba tyhle ty trolíky, tak jdeme na trolíky.
kde máme otevírání. Tyhle ty vajíčka prostě nemají otevírání a musíte si ho sami takhle udělat. A je, wow, wow, tohle je krásný surprise. Máme tady samolepky a jako surprise jsou tady dvě razítka. Jsou naprosto krásná, podíváme se, co je vevnitř. Tadyhle máme takovou kytičku, zkusíme to. A v tom dalším máme takový lísteček, vypadá to velice krásně. Myslím si, že kdybyste třeba psali dopis, že to bude moc hezké. Já zkusím vzít tenhle ten obyčejný papír tady. A zkusíme tu kytičku. OK, víc přitlačit. OK, ještě víc. Tady ji máme. A zkusíme ten lísteček. OK. Takže už jsou malinko vyschlé, ale pořád ještě fungují. Oh, tadyhle máme Frozen. Vypadá taky na hopík. Tak, jdeme otevřít další hopík. Moje kočičky, pokud nevíte, já mám doma 4 Sphinx kočičky, to jsou takové ty nahaté a oni mají hrozně rádi hopíky, takže tyhle ty hopíky budou přesně pro ně, oni je prostě rádi honí. Já je takhle hodím, oni začnou skákat a moje kočičky se můžou úplně zbláznit, jako na laser. Máme tady Kristofa, wey! Opět ty ošklivé, hnusné bonbonky a máme tady checklist, takže ani ne samolepky. A tady můžete vidět, jaké hopíky můžete získat. Co je tohle tady vzadu? Aha. Aha, tady vy si můžete vytvořit svoji vlastní krabici a hrát na body podle toho, kam se trefíte. No, mně se stačí trefit na zem a moje kočičky už hnedka šílej. Tak a otevřeme si poslední surprise dnešního dne. Já nám ho vyberu. Co tady máme? Aha, já už vím, co chci otevřít. Tadyhle dole máme Spirit Minis. A tyhle ty koníci mě hrozně... Teď jsem je zahodila třeba. Hrozně zaujaly. Tohle se to surprise stojí hrozně moc, jako minimálně dvojnásob, neboli klidně třikrát tolik, co ten zbytek tady třeba než tohle vajíčko. Takže jsem zvědavá, jak ten koník bude vypadat. Tak a než ho otevřu, tak se jdeme podívat tady na ten checklist, který vypadá hodně dobře, je hodně veliký, tlustý. Asi tady bude hodně zvířátek, hodně poníčků. A tady je máme. Takže tady je můžete všechny vidět. Já už vidím toho našeho. A je to tady tenhle. Pěkný, moc hezký koník. Takže z jedné strany má otevřené oko, z druhé strany mrká. Takhle, když to dáme dohromady, tak je to hezký výraz. A tohle nevím přesně kam patří, jestli takhle jako čelenka na hlavu, nebo někteří koníci to měli přes sebe nějak daný. Ale myslím si, že v tomhle případě asi největší smysl dává mu to dát jako čelenku, takže takhle má čelenku z kytiček. A to bylo poslední surprise z dnešního videa. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Mějte se krásně. Tyto surprise nechám někdy na průběhu roku, anebo se uvidíme příští rok a přidám k ním zase nějaká další. No a teď už je to úplně všechno. Mějte se krásně a krásný Vánoce. Ahoj!